Čuste lidi, Michal Surman je tam, koupil jsem si toho KitKat z Formule 1. No, mám tam novinku, je to auto, takové mini čokoládské. No a zkusíme dojíst. Zkusíme to. Tak to něco tady je. No a tak to je takový, že to je to takový, no. Vidíte? To je takový auto, je to Formule 1, takový z auta, no, vidíte. A zkusíme najíst. Docela bomba. To je dobrý. To je docela bomba na té Formule 1, KitKat. Ale bylo to fajn, tak to je tady. Takže to je všechno, dámy a pánové, pro KitKat z Formule 1. Uvidíme se video a mějte se, ahoj.